je otázka, kdo koho dostal do úzkých. Učitel zákona, znalec zákona, chtěl Ježíše dostat do úzkých a zeptal se ho, co má dělat, aby dostal věčný život. Nakonec je to on, kdo je v úzkých, protože chtěl se obhájit, ospravedlnit. On si myslel, nebo vůbec možná Židé si mysleli, že blížní je ten, kdo je z blízké rodiny. Ježíš tím podobenstvím jasně ukazuje, že blížním je ten, kdo potřebuje pomoci. A možná není otázka, kdo je můj blížní, ale možná taky naopak, komu já jsem blížním. Je tady takový důležitý detail. Jeden člověk sestupoval z Jeruzaléma do Jericha. Byl na cestě. Ten, který byl přepaden. I ti tři, konče Samaritánem, Levita, kněz, Samaritán, byli na cestě. Život z víry, křesťanství je být na cestě, být v pohybu, dělat konkrétní kroky a mít na očích jasný cíl, jímž je Ježíš Kristus. On je cílem, ale i na každé cestě, kterou jdeme do hor či jinam, ano, je důležité mít před očima jasný cíl, ale je důležité dělat správné, konkrétní kroky tady a teď. To je neméně důležité. A těmi konkrétními kroky v našem životě, na naší cestě, jak nám Ježíš ukazuje, jsou skutky milosrdenství. Kdo z těch tří se zachoval jako blížní, ptá se Ježíš. Ten, kdo mu prokázal milosrdenství, sám to uznává ten znalec zákona. Možná, když mu Ježíš říká, jdi a stejně dělej ty, on nakonec byl tím, kdo byl v úzkých. Protože možná sám se poznal v tom podobenství v osobách toho levity a kněze. Není řešením, abychom se nějak zžírali tím, kolikrát jsme se nechovali jako blížní, kolikrát jsme byli lhostejní vůči potřebám blížním a neposkytli jsme potřebnou pomoc. Je třeba tady a teď, každý nový den, nějak prosit i o tu moudrost, prosit Pána, aby nám očistil náš zrak, abychom nejenom viděli, ale všímali si toho, co můžeme udělat dobrého a jak konkrétně se k němu přiblížit. Je možná jednoduché uzavřít se v nějakém, jak se tomu říká, v dogmatismu, kdy rozumem všechno víme, jak máme, jak to jistě věděli i levita a kněz a snažili se sloužit Pánu, vždyť jejich kroky jistě mířili do chrámu. Oni zasvětili svůj život tomu, aby Bohu sloužili. Je však důležité, aby jsme sloužili Pánu v celým svým životem. Aby konkrétní naše životní kroky směřovaly k němu. Můžeme ústy vyznávat, že věříme v milosrdného Boha, ale sami milosrdní třeba vůbec nejsme. Pán je ten, který nám k tomu dává sílu, který nás k tomu uschopňuje. Je to těžký úkol a proto i, jak zaznělo ve včerejším evangeliu, prosí apoštolové ve světle tohoto velkého poslání Pána, Pane, dej nám více víry. My to nezvládneme. Prosme pokorně jeho také, aby nám dal více víry, více důvěry v něho, aby bylo poznat, že jdeme za ním na těch konkrétních krocích, na těch konkrétních skutcích milosrdenství, které se nám každý den nějakým způsobem více či méně nabízejí. Mezi ty skutky duchovního milosrdenství patří také na tom sedmém místě modlitba za zemřelé.
chceme za chvíli, nejenom za chvíli, na konci nebo na začátku listopadu prosit za ně, ale každý den, ať prosíme za ty, kteří umírají, kteří nás předešli. I my budeme jednou potřebovat možná přímluvu těch, kteří už možná i díky našim modlitbám jsou naplno u Pána. To je náš cíl, kam směřujeme. Proto nezapomínejme na ty konkrétní kroky každého dne, na skutky milosrdenství. Můžeme si zopakovat konkrétně těch 7 tělesných a 7 skutků duchovního milosrdenství. Těch tělesných je sytit hladové, dávat pít žíznivým, oblékat nahé, ujímat se lidí bez domova, navštěvovat nemocné, navštěvovat vězně a pohřbívat mrtvé. Skutky duchovního, radit pochybujícím, poučovat neznalé, napomínat hříšníky, těšit zarmoucené, odpouštět urážky, možná to nejtěžší, trpět a snášet obtížné lidi. A právě ten 7. skutek duchovního milosrdenství, modlit se za zemřelé. To jsou konkrétní nabídky, nebo možná je dobré si to zopakovat, abychom nezapomínali na ty konkrétní kroky, které máme v životě nějak uskutečňovat, aby bylo i navenek poznat, kam kráčíme, kam směřujeme, že opravdu jdeme za naším Pánem a že skutečně chceme jednat, jako dělal on, a chceme se mu podobat právě i v jeho milosrdenství. Amen.